a dobrý den. Vítám vás u 32. epizody podcastu Vysoce citliví lidé, kde si povídáme nejen o vysoké citlivosti, ale i o self duševním zdraví a psychologii celkově. Já se jmenuji Eliška a jsem autorkou projektu Vysoce citliví lidé na Instagramu, Facebooku, na YouTube a různých podcastových platformách. Nejprve bych vám chtěla poděkovat za trpělivost, protože ačkoliv jsem se snažila, aby podcast moje mateřská pouze zasáhla co nejmíň, na konci těhotenství už jsem byla tak ufuněná, rozlámaná a celkově natolik použitá, že jsem si jeden díl odpustila a z toho vznikla menší pauza. Ani nevíte, jak je příjemný moc zase mluvit normálně, aniž bych se po pár slovech zadejchávala. Každopádně, jak je asi zřejmý, všechno dobře dopadlo a já se postupně vračnu zpátky do projektu. Taky moc děkuji za hezký reakce na prázdninový díle, moc se jich vážím a moc, moc, moc mě těší. Ale už nezdružíme a pojďme se mrknout na dnešní téma. V tomhle díle si popovídáme o vysoce citlivých lidech a o empatech. Řekneme si co a jak, kdo je kdo a taky, co za tím všem stojí. V příštím díle si pak probereme hojení, teda jak s tím všem, co si dneska řekneme, pracovat. Máme toho probrání dost, tak pojďme na to. Začneme tím, že si řekneme, kdo takovej vysoce citlivý člověk vůbec je. Všechno je to primárně v našem nitru. Hluboce se zamýšlíme, intuitivně a intenzivně vnímáme a cítíme, mimořádně pozorujeme a všímáme si. Možná máme sklony k úzkosti nebo k existenciální depresi, ale taky intenzivně prožíváme krásu a nadšení. Když narazíme na nějaký druh umění, který nás osloví, zaplaví nás vlny radosti a až extáze. Naše přirozeně vysoká empatie je dar, skrze který můžeme být nápomocní našim blízkým, našim dětem, našim partnerům. Ale taky to může být zdroj únavy a stresu ze společenských situací a niancí a psychické energie a emocí v ostatních lidí. Je dost možný, že řada z nás se celý život snaží zapadnout, ale ne zrovna úspěšně. Vždycky totiž narazíme na něco, co nás vysává a co je pro nás dlouhodobě neudržitelný. Třeba nekoneční povídání o ničem, povrchní vztahy, neautentičnost, neférovost, chybící empatie až krutost, schlávaná za praktičnost, logiku nebo třeba humor. Bohužel, často jsme naučení, že je na je špatná. A tak jdeme nejen přes své preference, ale taky přes své potřeby a limitace. Snažíme se být nikým, kým nejsme. Tlačíme na sebe a sklízíme nepříjemný důsledky, za který pak vyníme naší vysokou citlivost. A v tom nás často utvrzuje i naše okolí. Lidi přirozeně odmítají to, čemu nerozumějí. Takže potom na nás různě tlačí, abychom byli v úzovkách normální. A když to nejde, snaží se nás vytlačit na okraj jako hysterky, který jenom přehánějí. A tak není nutný nás brát vážně a respektovat nás. Kombinací tohohle přístupu ostatních lidí a našeho vlastního negativního vnímání naší citlivosti, tak můžeme propadnout přesvědčení, že je s náma něco špatně. A potom hledáme způsoby, jak svou citlivost eliminovat. A to ideálně okamžitě, snadno a napořád. Zapomínáme, anebo jsme dokonce nikdy neviděli a nevěděli, jak cena je naše jedinečná životní cesta. Pravda je taková, že místo přesírání, že jsme někdo, kým nejsme, uděláme mnohem větší službu a spravedlnost jak sobě, tak i světu tím, že otevřeně prožijeme svoji citlivost a intenzitu. Naše vysoká citlivost je vrozená vlastnost, která s náma bude do konce života. My můžeme změnit to, jak ji vnímáme, jak vnímáme sami sebe a jak pracujeme s našima intenzivníma emocema. Ale naší citlivost nevymažeme, za naše prožívání nemůžeme a změnit ho nedokážeme. Naše mozky jsou totiž jiný. Vědecká komunita naštěstí pořád víc a víc uznává neurodiverzitu, který se taky říká neurodivergence. Jednoduše jde o faktickou realitu, že jsme všichni různí, individuální, odlišně nastavení. Dlouho jsme měli tendence, který bohužel stále ještě přetrvávají, tyhle jinakosti vnímat jako špatnosti, nepříjemnosti, poruchy, které je třeba eliminovat, vyléčit, vyřešit. Přitom neurodiverzita vždycky byla evoluční výhodou, něčím, co bylo zásadní, pokud jsme jako druh měli přežít a prosperovat. Však se podívejte, kolik osobností mělo nebo má nějakou formu neurodivergence. Optikou vysoké citlivosti. Stejně jako potřebujeme jedince, který se dokáže rozhodnout během vteřinky a pohotově zareagovat, potřebujeme i jedince, který opatrně váhají a radši si dejí na čas. Výzkum zjistil, že naše mozky jsou aktivnější v pravý hemisféře. Máme taky reaktivnější imunitní systémy, což může být k alergím, a citlivější nervový systémy. To všechno vede k tomu, že můžeme být náchylnější k fyzickým citlivostem třeba nahlasitý zvuky, jasný světla, ale taky najemný vzdučení elektroniky nebo dokonce i tkaniny, například cedulky na oblečení. Většina z nás jsou introverti, uvádí se, že až 70%, a většina z nás taky potřebuje víc času pro sebe než ostatní. A ačkoliv by se to na první pohled nemuselo tak zdát, muži a ženy jsou zastoupení rovnoměrně. No a aspoň podle Elaine Aron je takových lidí v populaci 15 až 20%, ale někdy se uvádí i víc. Aaron je americká psycholožka, terapeutka a výzkumnice, která tenhle rys jako první pojmenovala a je spoluautorkou mnoha výzkumů na téma vysoké citlivosti. Aaron definuje vysokou citlivost jako výrazný osobnostní rys, mezi jehož projevy patří například za prvý všímání si zvuků, pocitů a pachů, který v ostatní přehlížejí, například tikání hodin, hučení ledničky, nepodlní obličení a další. Za druhý, hlubší prožívání umění, hudby a nebo přírody. Za třetí, vnímání nálad ostatních většinu z nás výrazně ovlivňují. Za čtvrtý, větší citlivost na bolest a další fyzické podněty, třeba na zimu nebo horko. Za pátý, nutně potřebujeme klidný prostředí. Za šestý, pocit nekomfortu nebo zhlcení v rušném nebo chaotickém prostředí. Za sedmý, vyšší citlivost na kofein. Za osmý, snadno se lekáme. A za devátý, můžeme být přicitlivělí na některé jídla či látky, můžeme trpět alergiema nebo astmatem. A všechny tyhle rysy se obyčejně projevují od raného dětství. Bohužel ve většině případů jsou takový děti označovaný jako divný, citlivý nebo přecitlivělý, nevychovaný, plachý, stydlivý. Stejně jako dospělí se i děti snadno zahltí a unaví. Můžou přivírat emoce v ostatních. Jenže na rozdíl od nás se s tím neví rady, protože ještě nemají kapacitu na to přijít sami, neumějí s tím pracovat. Proto potřebují, aby jim rodiče s takovými výzvama pomohli, teda aby měli pochopení, ale i vědomosti a dovednosti ke sklidnění a relaxaci rozběsněního nitra. Zase, stejně jako dospělí jsou i vysoce citliví děti různý. Projevy vysoké míry citlivosti bývají hluboce niterný, jsou teda primárně o vnitřním prožívání a ne vždycky probublají na venek takovým způsobem, který bychom v logicky očekávali. Nejen proto nikomu absolutně nepřísluší, aby hodnotil míru citlivosti lidí, který důvěrně nebo hluboce nezná. Chování dětí se v závislosti na temperamentu a výchově může zásadně lišit od živých, divokých a emocionálně intenzivních dětí přes ty tiší, a náročný a nárokující, až po ty klidný, hloubavý a jemný. Protože citlivost jako taková je na škále, i vysoká citlivost je na škále nebo spektru. To znamená, že v základu máme méně citliví lidi, běžně citliví lidi a vysoce citlivý lidi, ale zároveň v rámci té své skupiny každý může svou citlivost prožívat nebo neprožívat jiným způsobem. Právě v závislosti třeba na temperamentu nebo dalších okolnostech. No a skupince vysoce citlivých, vysoce citlivých se v populární literatuře říká empaté. Empati jsou lidi s opravdu vysokou mírou empatie to znamená, že bývají opravdu extrémně citliví na emoce a energii lidí, zvířat a různých prvků v prostředí. A taky si bývají až ostře vědomi tónů, pocitů, niancí, textu a energie ve svém okolí. Jsou to zkrátka a dobře takový houby, který silně absorbují okolní věmy, zejména pak emoce ostatních lidí bývá typický, že takový ten filtr, který má většina lidí přirozeně, tady může chybět. A empat se tak zdánlivě až mimo kontrolu napojuje na ostatní lidi situace i místa, což je samozřejmě zahoucící a extrémně vyčerpávající. Je proto klíčový naučit se vědomě s tímhle pracovat, zjistit, jaký techniky a metody konkrétnímu člověku fungují a jaký ne. Vysoce citlivých lidí je menšina a empati jsou menšina v menšině. Do jsme se jako společnost a jako odborníci ke konceptu vysoké citlivosti a jejich projevů stavěli skepticky a neužitečně. Je proto asi jasný, že najízdry informací pro úlevu empatům nemusí být zrovna jednoduchý a stejně tak ne každý psycholog nebo psychoterapeut může mít pochopení, jak moc intenzivně daný empatický člověk svou empatii prožívá. Termín empat ve vědě neexistuje psychologie empatů není zavedený obor a definice empata se liší doslova člověk od člověka. Ale těžký neznamená nemožný a ta práce navíc za to stojí. O tomhle si ale víc řekneme příště. Teď se pojďme přiblížit, jak poznat, zda mezi empaty patříte nebo ne. Za prvý, ve skupině lidí cítíte, že absorbujete energie v místnosti. Za druhý, máte silný pocit vědění, že je za příběhem něco víc, než je zřejmý, i když vlastně nemáte žádný udůvodnění, proč to tak je. Prostě to víte. Za třetí, cítíte emoce druhých ve svém těle a mysle tak silně, jako kdyby patřily vám. Za čtvrtý, dokážete číst mezi řádky, tušíte, že se něco pod povrchem děje. Za pátý, davy jsou extrémně vyčerpávající, můžete odcházet na cítění na hned několik lidí naraz a potřebujete být o samotě. Za šestý, vidíte skrz pokrytectví lži, a nesnášíte natolik, že cítíte silnou potřebu na ně poukázat a nějak jednat. Za sedmý, rychle a snadno přibíráte chování, mluvu, řeč těla ostatních, aniž byste to vědomě ovlivnili. A za osmý, občas vás přepadne strach, že vás přemohou potřeby v ostatních, nebo že se utopíte ve svých vztazích a přátelstvích. Jak jsem řekla, empati jsou vysoce citliví na škále vysoké citlivosti. Všechno, co platí pro vysoce citlivý, tady platí na maximum. Na stupnici od 1 do 10 je to stupeň 11. Já osobně se mezi empaty neřadím, protože byť na mě všechny ty uvedené body platěj, nestotožňuju se s tou obrovskou intenzitou a urgencí, která je pro empaty typická. Například poznám, když mi někdo neříká pravdu, nebo aspoň úplnou pravdu, ale nerozhodí mě to vnitřně natolik, abych měla potřebu to nějak dlouze řešit, poukazovat na to. Davy samozřejmě nemusím, určitě pak potřebuju čas na dobytí baterek, ale typicky si v sobě emoce cizích lidí dlouhodobě neodnáším. Cítím, jak se kdo cítí, občas mě to zavalí, ale prodechám to. Připomenu si, že to není moje a pustím to. Vím, že hodně vysoce má podobnou nebo stejnou zkušenost jako já. Ale taky vím, že spousta z nás má zkušenost mnohem intenzivnější a teda patří mezi empaty. Ale klasika. Ve výsledku je označení empat jenom nálepka, která sama po sobě nic nevyřeší, nic neudělá. Pokud jste se v řečených bodech viděli, paráda. Pokud ne, paráda. Pokud váháte, nevadí. Časem se pravda vyjeví sama. Nestrácejme, prosím, čas píjením se po nálepkách, pokud je naším cílem nalezení úlevy. Protože ve chvíli, kdy tu úlevu začneme hledat, začneme se informovat, učit se různé metody a techniky, zkoušet, co nám vyhovuje, Nálepky se přirozeně objevějí sami. Proto se přesuníme od tohle tématu dál a zaměříme se na velice častý proč. Proč se nám to děje? Proč cítíme tolik? Proč se na ostatní tolik napojujeme? Odpověď je, jak se dá asi čekat, nejednoznačná a s největší pravděpodobností se jedná o kombinaci vnitřních i vnějších vlivů. Ty vnitřní vlivy jsou například naše geny, kdy víme, že vyšší citlivost je dědičná a dokonce máme i výzkum, jaký geny za to možná můžou. Další vodítko, zase nepřekvapivě, najdeme v našich mozcích. Vědecky je fenomén zvýšený schopnosti vnímat a absorbovat emoce druhých spojených se systémem zrcadlových neuronů v mozku. Srdcadlový neurony jsou určitý typ mozkových buněk, který se aktivují jak tehdy, když prožíváme emoci, tak i tehdy, když pozorujeme někoho jiného, kdo prožívá nějakou emoci. U vysoce citlivých lidí, a tudíž i u empatů, víme, že tenhle systém je aktivnější a tím pádem citlivější. To vede ke zvýšenému porozumění a sdílení emocí lidí kolem nás. Zrcadlový neurony nám umožňují cítit pocity druhých ne prostřednictvím konceptuálního uvažování, ale prostřednictvím přímých neurologických aktivit. To znamená, řekneme si to česky, že když pozorujeme někoho, jak něco dělá, aktivují se v našem mozku ty stejné oblasti, které by byly aktivované, jako kdybychom dělali to samý my sami. Empatie se týká našich pocitů. Takže pouhý pohled na emoce druhé osoby automaticky aktivuje stejný reakce i u nás. Srdcadlový neurony jsou aktivní už od narození. Je to přesně ten řetězec, kde jeden plačící novorozenec rozpláče ty ostatní. Tohle téma je nesmírně zajímavý a taky kolem něj proběhla řada výzkumů. Pro nás může být validující, že si to fakt nevymýšlíme a máme vědecky podložený, že naše vysoká vnímavost a empatie opravdu existují. A to i znamená, že nemůžeme prostě a jednoduše přestat být takový, jaký jsme. A jasně, je samozřejmě důležité uznat, že výzkum srdcových neuronů je stále na samém začátku a ani zdaleka nevíme všechno. A teorie okolo přesných funkce a významů jsou pořád předmětem debaty a zkoumání. Ale tohle všechno řečeno, pojďme se mrknout na ty vlivy vnější. Teda, jak nás mohlo ovlivnit k vyšší míře citlivosti naše okolí a naše zážitky. Velkou měrou se tady logicky může podepsat chaotické dětství. Už od narození většina z nás bedlivě pozoruje svět kolem nás. Zjišťujeme tak, jak věci fungují, jak se máme chovat, co je třeba dělat, koexistujeme s ostatníma lidma. Tohle pozorování je teda klíčový pro naše přežití a zapojení se do života. Ale taky to může být zdroj našeho traumatu. Lidi, kteří vyrostli v chaotickém prostředí, si v sobě mohli nevědomky vyvinout hyperempatii, která jim posloužila k přežití. V nepředvídatelném prostředí se náš mozek přizpůsobuje tak, že si bere informace z různých opakujících se situací, podnětů a zkušeností a hledá v nich opakující se vzorce. Děti z chaotických prostředí se takhle naučily zachytit nejčasnější, nejjemnější a nejslabší signály hněvu zdroje toho chaosu a nepředvídatelná, Nejčastěji se jedná o rodiče nebo jiný pečovatele, nebo autority, nebo třeba šikanátory ve škole. Protože když včas vycítíme přicházející nebezpečí, máme možnost a prostor se ochránit a přežít. Skenujeme teda svoje prostředí, každičky nejmenší detail, extrémně se zaměřujeme na mikrozměny v náladách a energii druhých, ve výrazech tváře a tónu hlasu ale protože je tahle schopnost motivovaná strachem a nebezpečím, jde s ruku v ruce i neustálá pohotovost, neklid a úzkost. Tenhle stav, kdy jsme pořád ve střehu a podvědomně pořád čekáme, co přijde, se jmenuje hypervigilance a je výsledkem neuroce, s který se nám v mozku vytvořili. Traumatizovaný empat nebo vysoce citlivý člověk je takhle víceméně naprogramovaný k neustálému skenování prostředí pro potenciální hrozby a to potom i v dospělosti, i když už žádný nebezpečí reálně nehrozí. Jenže naše mozky potom nebezpečí vloženě hladový, hledají ho. Takže jakmile v našem okolí je nepředvídatelná situace, nějaký chaos, atmosféra v místnosti se změní, někdo má špatnou náladu nebo třeba jen zvedne trochu hlas. Vyhodnotíme to jako problém, a pak přichází automatická reakce, boju nebo uteč, kdy přijde obrovský stres a s tím spojený symptomy úzkosti a neklidu, třeba napětí v těle, tlak na hrudi, zvýšený srdeční tep a další. Když vycházíme z takového prostředí, neumíme filtrovat vnější podněty. To znamená, že se jenom špatně určuje, co je naše a co je převzatý, kde máme hranice. Ztrácíme se v emocích a energiích druhých lidí. Chybí nám pocit bezpečí a jsme zvyklí ho hledat u ostatních lidí. Žijeme v traumatem inspirovaný iluzi, že když budou všichni v pohodě, i my budeme v pohodě a tak se dostáváme k dalšímu tématu a to tématu zapletení. V angličtině se tomuhle stavu říká enmeshment a jedná se o vztah, ve kterém jsou dvě nebo i víc osob na sebe navzájem přes příliš namotaný a reaktivní. Hranice neexistují, nebo jsou nejasný, bágní a chaotický, Identity jsou vzájemně propojený. Takový vztah patří mezi ty nezdraví a dysfunkční. Například, ve zdravé rodině by děti měly postupně bezpečně vyrůstat z počáteční přirozených závislosti a symbiozy s rodiči nebo pečovateli a následně se vydat cestou k nezávislosti. Ale nebo pak v zapletené rodině, některý rodiče nejsou z různých důvodů schopní své děti pustit, dávat jim přiměřenou svobodu a dokonce omezují potřebu dítěte se od nich oddělit. Ať už otevřeně nebo skrytě dávají svým dětem najevo, že je nesmí opustit, že nesmí odejít, že to oni, rodiče, bez nich nezvládnou. Nemusí si být vědomí toho, co dělají. Často nevědomky opakují to, co znají od svých rodičů a ti zase opakovali chování jejich rodičů. Za těmahle emocema bývá trauma a, případně nebo, emoční nezralost. Dochází k takovému přelévání emocí z jedné osoby na druhou, kdy změna emoce u jedné osoby rychle rozhoduje a eskaluje celou rodinou. No a dítě, který v takové domácnosti vyrůstalo, vlastně nikdy nemělo příležitost naučit se o konceptu hranic nebo vlastní identity. Teda rozlišovat mezi sebou a ostatníma, mezi sebou a tou rodinou. Jsou zvyklí být intenzivně ovlivňovaný, manipulovaný nebo dokonce cítí zodpovědnost za pocity a emoce druhých lidí, může být těžký odpovědět si na otázku, kdo vlastně jsem, co chci, co potřebuju, kde je moje limitace, jak se mám rozhodnout. Jako dospělí mají tendence se pro tyhle odpovědi obracet na ostatní. Taky můžu mít častou potřebu někoho zachraňovat před jeho vlastníma negativníma pocitama. No a tím se hezky dostáváme k tématu projektivní identifikace. Tenhle koncept nám může pomoct do určitý míry pochopit některé naše tendence a opakující se situace v našich životech, zejména co se týče nezdravých vztahů a emočních upírů v našem okolí. Projektivní identifikace je nevědomá mentální strategie, při který osoba přenáší pocity a vlastnosti, který odmítá u sebe, na jiný a do jiných. Abychom tenhle proces líp pochopili, můžeme ho rozdělit do několika fází, ale ve skutečnosti se tyhle fáze můžou odehrát naraz v jednom okamžiku, nebo se rozvíjet dlouze a pomalu v průběhu dnů, týdnů, měsíců i let. V první fázi ta osoba, která něco potřebuje projektovat ven, s něčím bojuje. Něčím uvnitř sebe, co je pro ní nebo pro něj děsivý nebo odpudivý, něco, co považuje za špatný. Protože nemůže nebo nechce tuhle část sebe přijmout, snaží se jí vyhnout nechce tak vidět nějaké své chování, snaží se necítit některé emoce a pocity s tím něčím související. V druhé fázi ta dotyčná osoba hodí tuhle odmítnutou část sebe na někoho jiného, ve snaze se té části zbavit. Takhle vyvíjí tlak na příjemce té části, aby tu projekci zažil jako svoji realitu. Je to nevědomý manévr, který vychází z vnitřního studu, z nepřijetí sama sebe jako celku, z nízkýho sebevědomí. To ty, ne já. Uvaďme si příklad, ať v tom máme jasněji. Představme si, že máme tendence při stresových nebo jinak vyhrocených situacích na lidi okolo sebe křičet. Ale nechceme si to přiznat. Tuhle část sebe odmítáme. Můžeme tedy lidem okolo sebe při konfrontaci ohledně téhle tendence tvrdit, že to neděláme, případně ji zaobalovat výmluvama, že jsme jenom lehce zvýšili hlas, nebo že jsme potřebovali, aby nás bylo slyšet. A protože se za tuhle tendenci stydíme, snažíme se jí zbavit. Vodili tý od sebe. V rámci projektivní identifikace pak tuhle svoji tendenci projektujeme třeba na svýho partnera, Aktivně hledáme situace, kdy partner zvýší hlas a následně ho za to skritizujeme. Jsme přesvědčení o tom, že on je tady ten křikloun. Takže, i když byl celý tenhle mentální proces nevědomý, následný tlak na partnera už není představou, ale projevuje se ve vztahu jako interakce. V tomhle případě jako kritika a výčetky. Nakonec, v poslední fázi příjemce zažívá to, co do něj bylo projektováno. Rozdíl mezi pouhou projekcí a projektivní identifikací spočívá v tom, že příjemce projekci hluboce přijímá, internalizuje si ji, identifikuje se s ní. V příkladu, který jsme si na ujasnění ukázali, se partner ukřičeního člověka může začít cítit jako ten křikloun pod tlakem neustálé kritiky, výčitek a připomínek může projevovat ještě víc projektovného chování, teda mít větší tendence ke křiku, a tak se vlastně jakoby stává tím, co mu bylo projektováno. Stojí za zmínku, že osoba, která projektuje, pravděpodobně jedná z těch méně rozvinutých a vědomých částí svého já racionální já se takto vůbec není vědomí svého destruktivního chování a je dost možný, že takový člověk byl v minulosti sám příjemce takového chování. To ale vůbec neomlouvá agresivitu takového chování. Projektivní identifikace je vlastně forma manipulace, protože zahrnuje použití nátlaku na druhý lidi jako prostředku k úlevě od něčeho nežádoucího a nepříjemného uvnitř sebe, čímž dochází k porušení nejen emočních hranic. No a jak to celý souvisí s vysoce citlivými lidmi a empatama. Téma emočních upírů se v různých obměnách objevuje a opakuje v životech mnohých z nás. Emoční upír není žádná diagnóza nebo shrnutí nějakého hodně specifického povahového rysu. Je to spíš hodně všeobecná nálepka, která se dá aplikovat na kohokoliv, kdo nás emočně vysává. Projektivní identifikace je příklad emočního vysávání jako vyšitej. My, vysoce citliví, máme úžasný dar napojení se na ostatní lidi, jsme vůči nim hluboce empatický, soucitíme a nasloucháme. To je samo o sobě moc hezký a užitečný, prohlubujeme tak naše vztahy. Ale taky to může být extrémně vyčerpávající a ubíjející, pokud vlivem chybějících nebo nedostatečných hranic s tímhle darem neumíme pracovat a plásáme se v tom, jak ryba na suchu. A navíc, pokud ještě k tomu narazíme na člověka, který tohohle našeho daru, ať už vědomně nebo nevědomně, využívá k vlastnímu hojení nebo se na nás takhle něco vybíjí. Jinými slovy, narazíme na emočního upíra. V tomhle kontextu projektivní identifikace hraje roli ve snaze emočních upírů zbavit se svých vlastních náročných emocí. Přenáší na nás svoje obtížné pocity a stránky svýho já, který nechtějí vidět a nechtějí přijmout. Některý emoční upíře empaty podvědomě vyhledávají, protože potřebují někoho, kdo daný emoce a pocity vyjádří nebo zažije za ně. Proto, když takový upír projektuje své nepřijatý aspekty na nás, nevědomky očekává, že tyhle emoce převezmeme, zpracujem, zažijem a hlavně vybijem za něj. Jenže nic takového se nestane upídovi se nějak neuleví, nebo aspoň ne dlouhodobě, takže to na nás bude přelývat opakovaně, dokud mu to dovolíme. A my z toho všeho jsme akorát unavený a zahlcený, protože pořád zpracováváme nároční emoce a další aspekty, které nejsou naše, aniž bychom si uvědomovali, že nejsou naše. Jak jsem řekla, my jsme tu projekci přele za svou, identifikovali jsme se s ní, a právě tím, že nevíme, že nejsou naše, se dostáváme do nekonečního kola zpracovávání, kdy se nikdy ničeho nedobereme, protože to nejsou zprávy pro nás. Taková dynamika může víc k tomu, že se v takovém vztahu můžeme cítit jako vězeň, jako otrok. Emoční upíři nás samozřejmě nechtějí pustit, protože jim poskytujeme úlevu od jejich vlastních nepříjemných pocitů. A nás často svírá pocit odpovědnosti za emoční stav druhých. Vec kdy se snažíme takový lidi zahojit, napravit jejich okolnosti, pomoct jim, ulevit jim, i když oni se mi nechtějí a i když je to na úkor nás samých. Náš skvělý dar empatie, porozumění a podpory druhým je třeba pěstovat a uplatňovat, ale taky je důležitý zároveň chránit svoje já. A o ochraně svýho já si podrobně řekneme příště. Protože ačkoliv jsem původně chtěla všechno dát do jednoho dílu, nechce vás úplně zahltit přehrčilé informací, i tak si myslím, že toho bylo dost a dost. Jsme na konci epizody a já vám moc děkuji za pozornost. Doufám, že vás tahle epizoda v něčem informovala a nebo aspoň validovala. Podcast nadále vychází každý druhý pátek, takže se budu těšit zase za dva týdny. Než se úplně rozloučím, chci ještě říct, že se celý projekt, nejenom podcast, pomalu vrací do větých kolejí a mimo jiný jsou zase k dispozici konzultace. Pokud teda se mnou chcete něco probrat, jde na jednoho, na webu vysocecitlivy.cz najdete kalendář termíny a další informace. A pokud máte nějakou otázku nebo nápad na téma, co by vás zajímalo, dejte mi prosím vědět na e-mail Chci, aby byl podcast co nejúžitečnější a nejzajímavější pro vás. A podobná zpětná vazba mi pomůže do budoucna volit témata, které mi k tomuhle cíli dopomůžou. Tak jo, já se s vámi loučím a doufám, že si tohle příjemný období přilomu léta a pozimu užíváte tak, jako já. Mějte se moc krásně.